ADRA je humanitární organizace, která pracuje v České republice už skoro 24 let a pomáháme lidem jak zde v České republice, tak také i v zahraničí v řadě zemí. Letos už pořádáme 3. ročník ADRA běhu a letos jsme se rozhodli, že ten výtěžek, který získáme díky této akci, že podpoříme právě ty humanitární projekty, které máme ať už v zahraničí, tak i doma. Takže na podporu těch mimořádných událostí, pokud to bude v Česku, jsou to povodně, pokud to je v zahraničí, je to zaměřeno většinou na oblast, které jsou postižené zemětřesením, nějakými přírodními katastrofy nebo i právě místa, které jsou zasažené válečným konfliktem. Jako ADRA propojujeme lidi, kteří chtějí věnovat 2 hodiny týdně s lidmi, kteří jsou sami, kteří jsou třeba v nemocnicích, v domovech důchodců, dětské domovy i hospice. A my propojujeme právě lidi, kteří chtějí věnovat 2 hodiny týdně času s těmi, kteří jsou sami a chodí právě do těch zařízení. V České republice jsme začali vlastně ještě před pár lety otvírat charitativní obchody a sociální šatníky. Těch v současné době máme 14, které jsou vlastně na podporu lidem, kteří jsou možná sociálně slabší, a sbíráme ošacení, věci, které potom následně buď darujeme nebo prodáváme. A zisk z těchto obchůdků je potom použit na podporu dobrovolnických center. To, co mě vždycky motivuje a žene dopředu, je asi nějaké osobní nastavení, kdy člověk vnímá potřeby lidí, že je zde od toho, aby měl vztah s druhými lidmi, a když vidí potřeby druhých lidí, tak mě to dává smysl a ráno, když člověk vstává, tak nepřemýšlí o tom, jestli to bude chtít dělat nebo ne, prostě to tam je. Budu rád, když se nám ta práce bude dařit, pokud ADRA bude dál schopna pokračovat v pomáhání lidem, kteří pomoc potřebují.